Takže čau, já vás vítám u nového videa a dneska je to vlog z Siročené skina z Siročené slečny Peregrinové pro podivné děti a jdem na to. Jdeme do auta, i teď fouká vítr, takže tak se omlouvám, že bude foukat, jakože jo. Jdeme do auta a jedeme na Siročené slečny Peregrinové pro podivné děti, to už jsem říkal. Tady ještě tak, když se pak fouká vítr, tady je úplně černo. No a jdem na to. A už jsme v autě a jedeme na Siročené slečny Peregrinové pro podivné děti, už jsem to asi řekl 10krát a jdem, no to jsem taky řekl. No prostě je to vlog, to už jsem taky řekl. No a natočíme, no prostě vám na konci to natočím. Tak a teď si jdu koupit bramburky a potom už do kina. Jdeme zase do auta. Už jsme před kinem a úplně se na to těším. Tak už jsem se z kina vrátil. Já jsem úplně na ten vlog zapomněl a teď mám na zadní kameře, protože teď nevím, jak to vypadá, možná líp, možná hůř, protože jsem musel tady si zapnout prostě světlo a tady takhle. No, aby mě šlo vidět, je teď tma venku. Fakt to bylo hezký. Já jsem na ten vlog úplně zapomněl, chtěl jsem ještě to natočit. A fakt, podle mýho to byl nejlepší film od Tima Burtona, jak to všichni říkali. A potom jsem ještě dostal velký plakát, ten vám ukážu. Protože teď jdu ještě natáčet do pokoje. O čem to jako bylo a takhle, vysvětlit to, tomu vám ukážu ještě ten plakát a čau. Tak a už jsem doma, už je druhý den a v dalším videu vám prostě vysvětlím, o čem to bylo a teď vám ukážu ty fotky toho plakátu z galerie. Tak a z tohohle videa to bylo všechno a čau.